Čau lidi, vítám vás u našeho dalšího videa na kanálu vkutil.cz, kde si dnes spolu vyrobíme nějaké perničky. Dnes se nacházíme u naší babičky doma, kde budeme vyrábět perničky. Proto na kameře nás bude i víc, bude to můj malý bratránek Péťa. Pojď Péťo ke mně. Ahoj! Před kamerou se opět objeví ségra Maruš. A věřím, že se vám video s perničky bude líbit. Bude se určitě líbit. Vlasy pomoučíme. Předem připravené a odležené těsto si na ní položíme. Trochu rozmáčkneme. Tak těsto si rozmáčkneme a začneme válet. Když nám těsto stále lepí, je dobré si dát na váleček trochu mouky. Ale jako ne zase tolik mouky jako Peťa. Jinak to těsto potom může být zbytečně tvrdý. By mělo být tlusté přibližně půl centimetru až centimetr. Perničky vložíme do trouby, potřeme si je rošlehaným vejcem. Perničky pečeme při 180 stupních do zlatova. Tak, teď jsme si perničky vytáhli z trouby a máme je připravené na zdobení, tak můžeme začít. Tady jsme vyrobili pár perničků, teda je to asi víc než pár. Trval nám celý proces 5 hodin přibližně, než jsme je všechny vykrájeli, ozdobili a připravili tady na stůl, abyste viděli, jak všechny vypadají. Děkuju za pomoc ségře, mému bratrankovi Peťovi, babče, která není na kameře, takže vám všem moc děkuju za to, že jste nám pomohli ozdobit perničky a připravit to tady s námi. Doufám, že jsme vás i trochu inspirovali na výrobu perničků před Vánoci. A doufám, že podle našeho receptu vám budou chutnat. Nezapomeňte se podívat na webovou stránku mojnosobniblog.webnode.cz. Odkaz najdete dole v popisku videa. Nezapomeňte dát like, odběr, sdílení, nějaký dobrý koment a to je. Máme vás tady v hrudní kosti! Ahoj. Hodíme, kámo.